vidíte tu mlchu ve žlutým, ty je moje sestra. A to teď běží troják. Koukejte, jak to posere. Koukejte, koukejte. Ulela. A dělejme, tak a teďka sledujte základnu, jak se toho tam povede. No, pojď! Jak jde s těma zároveň, vole? Podívejte se, jak se bojí do té vody, jak si namočila jen dva prstíčky. Se jí naučí, vole. Tam se trošku pere pravá proudařka. Takovou špici, jak mu má zaprtelý. Říká nad. Dobrý. 44,94. Dobrý, vole. Dobrý je to, protože to jsou nejlepší holky na světě. STH Rotek. Já.